Jo. Jdu na to. Potřebuju s tebou mluvit. Mhm. Ale asi to nebude moc příjemný. Uvidíme. Au. Za mě je tohle docela dobrá pozice. Jo? Hezky. Jsem ti říkala, že to nebude jednoduchý. No. Já se zatím bavím. Jo? Jo. Pořád se bavíš? Jo. A líbí se mi to celkem. Jo? Jo, názor jsem nezměnil. Co si takhle vyměnit pozice? Jo? No, co uděláš teď? Nic. Ale mě tak napadá, hezká tvářička, dovednosti máš, ubránit se dokážeš. Co to neskusit spolu? No, co takhle si mě vzít? Tak co? No, já jsem názor nezměnil. Ne? Ne. Já za to dostanu dost peněz, víš? A já mám ještě víc peněz, víš? Jsem velmi majetný, dosti nemovitostí mám, velké bohatství. No, může to být i tvoje. Co to takhle zkusit? No, cokoliv jen budeš chtít, to může být tvoje. Ha? Jako, ženy mají rádi mě, ale mě se líbíš ty. Ha? Tak doufám, že budu jediná. Ovšemže. Nikdo se ti nevyrovná. Tak proč to měnit? Jo? Je po něm. Sejdeme se? A dobře. Sejdeme se. Bouřka přichází a ty odcházíš, brácho. Dobrý obchod. Dobrý obchod. Už jsem si myslel, že se neukážeš. Tak co, Clariso? Kde je brácha? Zdravím tě, bratře.
Já jsem tak trochu tušil, že to nedokáže. Ale víš co? Mám radost. Protože teď... je to na mě. Vybral jsi to horší cestu, brácho. Špatný obchod. Jsi, když nám byl osm? Jo. Máš a pokus, mrdě! Polka! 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 Ha? Ha, Butterfinger! Uděláme kompromis. Ty nepolezeš do zlí mě, já nepolezu do zlí tobě. Můj biznis, tvůj biznis. Příměří, bráchu. Odpustíš mi to? Jo. Odpustíš ty mě?
víš jaký? Hlavně město Tajska? Pan Kokot! Zase příště. Vráčko. Zase příště. Vrátce.